ahoj. Já jsem pro vás dneska připravila tak tohle, nebo to mám tady různé takové otázky, odpovědi a takové jiné blbosti, takže tak budu zděv. Tak začneme od make-upu, takže jdem na to. První, řasinka nebo oční linky? Já oční linky nemám a mám jenom řasinku, takže já vlastně spíš tu řasinku, já oční linky s očima líkám to jako plný byl, takže já radši tu řasinku fakt, jinak jako nic jiného nepoužívat než řasinku a ani používat jinou nechci, takže jdeme spát, takže já na další dobu. Tvářenka nebo oční stíny? Pro mě rozhodně tvářenka, protože stíny mi ani nesedí. Tak nebude. Takže pro mě fakt ty tvářenky. Make-up nebo pudr? Pudr nemám. No vlastně pár pudrů mám, ale je fakt hodně drahý a ty vlastně používám jenom s ségrou. A já je nesmím mít, protože já jsem takový nemohl, že já nikdy rozbiju věc, aniž bych jsem nechtěla. Prostě někdy něco vklouzne z ruky. A třeba nedávám pozor na něco tak to a třeba teď se chci podrbat. Prostě já to pustím na zem, podrbu se, jo, na hlavě a teď se to prostě rozbila, tak já taky nemohla, takové nemohlo. Takže já radši ten make-up, takže tohle je mimochodem, tohle je úplně, kde ho mám, tohle je úplně úžasný make-up. Strašně dobře kryje a prostě úžasný, no. Tak jdem dál. Lesk nebo rtěnka? No, já prakticky nemám ani jednu rtěnku, ale za to strašně moc lesku. Mám ještě jednu, tady budu tahat. A prakticky hodně lesku. Takže já fakt ty lesky, protože víte, že já dívejte. Třeba. Mě lesky prostě víc. Sedí a no prostě lesky víc sedí a rtěnka mi fakt nesedí. Tak dál. Štětec nebo houbičky? Houbičky má ségra, ale já je neumím používat. Ale takže já spíš ty štětce fakt. Jako já jinak nemám houbičky žádné. Jdem na další. Móda. Ploché boty. Ploché nebo podpatky? Já podpatky nenosím, protože kdyby jsem měla podpatky, tak se absolutně rozbiju hubu. Takže já spíš ty vlastně ty ploché boty, protože já bych si fakt v těch podpatcích, kde by byla, kde byl, a neumím v tom chodit, takže já radši fakt ty ploché. Dál. Tmavě modré oblečení nebo světlé modré? Tohle je trošku spíš ne. Protože já vlastně ani moc ráda modrou nemám. Jako jo, mám ji ráda, ale není to moje nejoblíbenější barva. Nejoblíbenější moje barva je šedá. A modrá, já vlastně mám víc světle modrého než tmavě modrého, ale radši tu světle modrou fakt. Tělo. Sprchový dělo nebo tekuté mýdlo? Teda tuhé mýdlo. Pardon. Teda takže sprchový gel nebo tuhé mýdlo? Nevím, proč tam tahali tuhé mýdlo, protože já tuhé mýdlo
absolutně nepoužívám, fajn, máme ho doma, ale vás tím maximálně teďka mamka. Já používám buď tekuté mýdlo, a nebo sprchový gel, takže třeba tady mám zrovna sprchový gel jeden, ale já jinak fakt nic jiného nepoužívám jako než. Já fakt nikdy nepoužívám tohle mýdlo a asi jsem možná ani nikdy nepoužívala, takže já radši takže já fakt radši ty sprchové gely. Dál. Šperky, prstínky nebo náhrdelník? Před chvilkou jsem na sobě měla prstínky, jenže jsem si šla umývat ruce, tak jsem si je dala, nevím, kam jsem si je dala. Prakticky víc nosím fakt těch prstínků, ale na sobě mám i náhrdelník, takže nosím vlastně i hodně těch retísků, ale já jich teď moc nemám, protože všechny jaksi ničila, protože jsem si chtěla přesunout ty přívěšky někam jinam na něco jiného a samozřejmě se to nezdařilo takže já teďka to mám tak blbě, takže já fakt radši ty prstínky a i náhrdelníky a prostě oboje, já si dnes nemůžu vybrat, takže já oboje takže oboje prostě. Takže dál, sponky nebo pinetky? Aha, to je taky dost směšné, hodně směšné, protože já prakticky nepoužívám sponečky na nic, protože mám afinu. A bez afiny vypadám jak debil, sami to vidíte. Takže já nikdy nepoužívám než jako prostě bez sponečkový systém. Tady má sponečka. Tady je sponka. Ale to tam nechá systém. Protože ta je vlastně bez afiny. A ta vlastně prostě nemá tu afinu a používá ty sponky, ale já prostě ani jedno, ale když tak už asi ty normální sponky, ty mi víc drží, pinetky mi nedrží a vlastně prostě jen ty sponky normální. Dál. Nechty dlouhé nebo krátké? Dlouhé rozhodně ne. Párkrát jsem měla umělé a dlouhé. Jako nechám si dorůst aspoň takové nechty jako dlouhé, abych je měla dlouhé, to jo, ale nesmím mít umělé dlouhé. Ale radši nosím ty krátké, protože jinak bych nemohla jezdit na koně a mohla bych kydat hnůj. Takže já radši ty krátké nechty. Tak dál, náramky nebo gumičky? No, já prakticky nemám na sobě ani jeden náramek, ani jednu gumičku. Já jsem si na vlasech, tak jo, tak to jako gumičky. Já nevím, jak bych si tam převázala náramek, ale jako já nevím, ale já spíš, jestli to myslím na ruce, tak já spíš víc nosím asi ty náramky, protože bylo divné, kdyby jsem nosila gumičky na ruce. Takže jdem na poslední, na ostatní. Takže ostatní. Brunetka nebo blond? Vidíte, že já jsem fakt brunetka. Byla brunetka a jsem za to ráda. Nechtěla bych být blondýnka, protože se s ním vtipala v blondýnkách. A bylo by blbé, kdyby jsem se obarvila. A pak si vzpomněla, že jsem se vlastně tím vtipala v blondýnkách smála. Takže já radši fakt tu brunetku. Takže já brunetka. A dále dlouhý nebo krátký sestřih. Já nevím, jak vy. A teď to možná vypadá, že mám vlastně jenom pocit. A když si je dám do zadní, tak ji mám vlastně pocit. Ale já prakticky, když si to rozpustím. No, já se nechci rozpustit, ale prakticky, když si to rozpustím, tak ji mám někdy až pulsu. Takže já spíš ten dlouhý sestřih a já pak ani jiné ty nechci, jiný sestřih nechci mít krátký. Já pak nechci mít znova krátký vlasy, protože jsem je jako malá měla a jsem ráda,
že jsem ještě zatím, že nemám moc uší ani ničeho takového, že se nemusím ostříhat, protože znám holku ze školy, která se aj se svojí sestřičkou. Jsou tu vlastně trapky takové, trapky, které si o sobě myslí, ale prostě si museli se svou sestřičkou si museli úplně totálně stříhat vlasy a teď se stříhají postupně všichni děcka ve škole, protože to tam pořád dokola nosí s těma krátkýma vlasama. Takže já jsem nedávno měla jako taky vši, ale už je nemám naštěstí. Na ty mrchy ale tak to nebudeme řešit. Takže dál. Šapky nebo sandály? Sandály rozhodně ne, ty nenávidím. Takže já radši šapky. Jdeme další. Džíny nebo tepláky? Já radši džíny, ale když se na to tak podíváte, tak já mám na sobě prakticky gatě, teda tepláky, nebo jak to mám říct. Nebo jako kdyby algíny. Takže já tepláky ne, ale když tak už fakt džíny. Dál. Tenisky nebo střevice? Obdivuji ty, co chcou si dávat pořád střevice dokola. Takže já střevice fakt nechci. A ani nikdy chtít nebudu. Já nechápu ty co prostě říkají, a co si dneska veme? Já si vem střevice, já si vem tam ty střevice, a někdo se jich zeptá, nevezmeš třeba tady ty tenisky, ty jsou pěkné, ne, jsou tam ty střevice, a pak v zimě asi taky chodí ve střevicích, ale já fakt i v té zimě chodím v takových těch, teda v létě chodím v takových těch tenčích teniskách, ale jinak já někdy jako si tak vezmu také malé střevice, ale to je na výjimečné příležitosti a jinak jako fakt spíš tenisky. No a to je konec. Tak, vám se vám to líbilo, prosím hodně komentářů a vím, že to tam mělo už víc holek a právě mě to zaujalo a myslela jsem si, že by jsem taky mohla něco takového udělat, takže když tak se omlouvám, kdyby, prosím, nepište mi hnusné komentáře, jsem se aj kritiku jako na to, že jsem hnusná, nebo že nemám pěkný obličej, nebo že nemám sympatický hlas. Takové různé blbosti, ale to snesu, ale prosím nepište mi, že jsem trapná, že to opisuju od každého a takové věci, protože já to fakt nemám ráda a fakt jako, ne, prosím. Takže zatím ahoj a díky když tak za zhlédnutí, za lajky, za dislajky, když se vám to nebude líbit, tak dejte klidně dislike, mě je to úplně jedno, ale když se vám to líbilo, tak mi prosím dejte like, pokud teda máte účinek na YouTube, takže mi prosím dejte like a tohle bylo vlastně všechno. A tak já doufám, že se vám to líbilo, tak ahoj.